My jedeme round trip. Round trip, jo. Ale dneska nevím, hele. Dneska ne? Dneska jdu na krásy. Chci sladěnky, já si množím. Jo, ty největší aktéři tady a chybí mi to. No, něco pořádného, když nebo řekněte něco. Jaký to bylo? Skvělý, super, bylo to paráda. Bomba, jo? Yes, baby, jo.